Dámy a pánové, jsme zpět s naším zábavně vzdělávacím podcastem. Nicméně tentokrát jsme zvolili téma zdánlivě lehce nadčasové, nebo ne tak úplně aktuální, avšak téma, které je vlastně v české politice aktuální stále. A to zní... Když nemáš uprchlíka, dáš tam sudeťáka. Já jsem Jan Dobrovský. A já jsem Jindřich Šídlo. Než se dostaneme k obvyklé dávce informací, vzpomínek, historiek a sentimentu, tak si musíme vyjasnit jednu věc. Já říkám podcast. A já říkám podcast. Proč říkáš podcast? Protože nemyslím, že to slovo, zaprvé nevím, co znamená, a zadruhý se nemyslím, že je český. A proto ho říkám anglicky, ale pravda je takovou tou počeštěnou výslovností. A mám dojem, že se v angličtině vyslovuje krátce, tak proto říkám podcast. A já se nestydím za svou českou výslovnost podcastu. Proč se o tom bavíme? Protože jsme byli za to. Nebo jsme na to byli upozorněni, ne na přímo kritizování, Ale že... někteří juvenilní lingvisté, dorosteneční lingvisté měli potřebu se tím zabývat jako tématem pravděpodobně pro svou budoucí habilitační práci. Začínáš být nenávistný. Ne, ne, ne já to, vládí. ne, já to myslím vážně. To si teď často setkávám s takovým lingvistickým přístupem, že když někdo neumí schodu podmětu s přísudkem, tak se nemá za to kritizovat, protože to je diskriminační. Zatímco když někdo říká jedno slovo krátce a druhý dlouze, tak je to dobré rozpitvat a zabývat se tím vědecky. Tak pojďme to už nepitvat. Pojďme k tomu tématu. Proč jsme zvolili zrovna tohle téma, které vypadá, že se v něm aktuálně nic neděje? Za neděje, ale mohlo by se dít. Za druhé, dělo se ještě nedávno a hlavně my si teď připomínáme vlastně tři kulatá jubilea, která jsou s ním spojena. Za prvé, před 30 lety byla uzavřena Československo-Německá smlouva o spolupráci. Přímo v únoru roku 92. Tak, o pět let později, to znamená na začátku roku 1997, tedy před 25 lety teď, byla uzavřena zcela klíčová zásadní a historická česko-německá deklarace, a ratifikována. Ano, což bylo, jaksi spojeno s řadou zajímavých událostí a historik. A za třetí, přesně před 20 lety, to znamená na začátku roku 2002, před volbami, vypukla volební kampaň přezdívaná to je naše vlast, to je naše chalupa. A musím říct, že i v té konkurenci, jaksi odpornosti volebních kampaní, které jsme od té doby zažili, tato by se pro mě umístila jako mimořádně vysoko. Pro mě taky, ale, ale, já musím začít trochu tím vysvětlením, co jsou to vlastně sudety, protože ne všichni o tom budou mít úplně přesnou představu. Já to taky přesně nevysvětlím, ale pokusím se to <laughs> popsat tak, aby to bylo srozumitelné. Myslíš, že lidi nevědí, co jsou sudety? Slyšeli to určitě a možná mají dojem, že to je právě to místo, kde je naše vlast a kde je naše chalupa. Dobře. Um, ten pojem německý pojem těch sudeckých zemí je stejně starý, nebo je starší než Československá republika vyhlášená v roce 1918. Ale v tom okamžiku, kdy ta republika vyhlášena byla, byly ty německé kraje a upozorňuji na to, že to je území, které tvoří dnes téměř třetinu rozlohy České republiky. A že je to pás pohraniční, který tu republiku obepíná dokola výjima hranice Slovenskem. A že se to týká Jižní Moravy stejně tak jako severních Čech nebo severozápadních Čech. Žilo tam vždycky velké množství německého obyvatelstva nebo německy mluvícího obyvatelstva, které se při vyhlášení republiky v roce 18 netěšilo tomu, že bude žít na jiném území než na území německém nebo rakouském. Mm -hmm. A vytvářelo opravdu velký odpor proti tomu, aby bylo začleněno do Československa. A dokonce tam vznikla na některých místech v rozsáhlých územích. Taková rychlá a malá občanská válka. Opravdu se střílelo, byli mrtví a skončilo to tak, že Československo ta území vlastně obsadilo. Posledně během první republiky bylo množství napětí, protože Němci se nechtěli smířit s tím, že jsou vlastně minoritou v zemi, kde dřív byly součástí většiny a najednou byli menšinou. Česká politická scéna se pokoušela s nimi navázat nějaký dialog a zlepšit jim to jejich vnímání. Dokonce se pokusili dostat Němce do vlády. Stejně to nepomohlo, až přišel k moci Adolf Hitler v Německu a jeho. Retorika argumentace byla jednoznačná, velmi podobná tomu, co dneska můžeme vidět na Ukrajině v těch Doněckých a Luhanských republikách. Pod argumentací toho, že je třeba chránit menšinu, mm -hmm. většina z cizího státu vytvářela tlak a chaos, tak aby ten stát věděl, že oni se o svou národnostní menšinu postarají. Přišel tam místní Konrad Henlein, který byl takový užitečný idiot a velmi jako aktivním způsobem propagandisticky ty Němce vedl k odboji vůči Čechům. Pak přišla Mnichovská dohoda v roce 38 a Němci to území obsadili. A Češi, kteří tam žili s těmi Němci, byli všichni bez náhrady vyhnáni z toho území. Hmm. Já se potřebuji říct, že jako rozhodující většina sudeckých Němců volila v 35. roce Henlajna. Ano, je, ano, ano, bez pochyby stáno. to tak je. Po skončení druhé světové války se na jednou situace zásadně obrátila a po podepsání Benešových dekretů prezidentem Benešem, dokonce po ze schváleno postupním dohodou, dohodou, rozhodnuto o odsunu Němců z území Sudet za hranice Československa do Německa a Rakouska. A netýkalo se to jenom Němců, ale týkalo se to Maďarů a Poláků. A bylo odsunuto přibližně 2,5 milionu lidí z území Československa. Přičemž došlo taky k mnoha excesům, nejenom znásilňování a násilí a tak, ale taky k vraždám a Umřelo přitom, bylo zabito zhruba asi 15 000 lidí. Ty prameny se rozcházejí v tom, kolik těch lidí bylo. Někdy se nedohledaly ani jejich hroby, někdy se ví, ty historky se znají. Jiří Padevěc se těmi příběhy zabývá. Doporučuji studovat jeho materiály. Ty lidi byli vyhnáni ze svých majotků, domovů, polí. Odešli s minimem toho, co si mohli vzít sebou. A bylo to uznání něčeho, čemu dnes říkáme kolektivní vina. Tehdy to byla situace relativně velmi pochopitelná. Němci během války způsobili smrt 120 tisícům nebo Čechů vlastně. A atmosféra byla velmi vypjatá. A po válce, kterou jsme považovali, že je i námi vyhraná, došlo k jakýsi revanši. Dobrá, stalo se. Ale přišla najednou hm, ta sovětská socialistická realita v roce 1948. A Přišel příběh o tom, jak se sudeční Němci chtějí revanžovat, vrátit se zpět do svých domovů a že neusilují o nic jiného, než navrátit tu původní situaci zpět do hranic jejich představ. V té době ale byla ta území, která byla zcela vyprázdněná po Němcích po té druhé světové válce, obsazena Čechy, ale i Slováky, a slovenskými Romy. Někdy dobrovolně a někdy zdonucení. Um, přicházeli lidi, kteří viděli příležitost v prázdných domech, vybavených, ale nebylo tam příliš práce, lidi byli vykořenění, neměli tam žádnou minulost, hroby tam byly německý. Vlastně to bylo takové osídlování trošku jako pionýři v Americe a trochu to v tom území zůstalo dodnes. 40 let komunismu jsme slýchali pořád jenom, Sude to němečtí revančisté no. usilují o vaše domy, o vaše majetky a chtějí se sem vrátit. Já a jsem hrdiná, toho... pardon, to ještě jednu větu, je no. hrdiná Vlašavská smlouva vás uchrání před tím, aby vám nevzali to, co vám právem patří. Já jsem jako dítě z toho měl v hlavě zmatek, jo, protože jsme tady měli jako dva druhy Němců. Byli ti hodní východní a, a pak teda byli ty západní fašisti. A já jsem vlastně vyústal celý dětství, s, jako, nebo ne celý dětství, já jsem to pak pochopil a bylo mi to vysvětleno, jo. Ale s dojmem, že prostě za tím rozvadovem, pokud tam vůbec něco je, takže tam jsou jednak na nás namířený pršinky, zabijácí US Army už nastartovaných prostě tancích, plus jako hordy sudeckých Němců, kteří netouží po ničem jiným, než vzít naši zemičku. Trochu mi to začalo jako být zvláštní ve chvíli, kdy jsem zjistil, že ty vojáci, kteří po zuby ozbrojení jsou v mém městě, jsou teda sovětský vojáci jo, v Turnově. Tam jsem začal poprvé jako pochybovat a pak už jako takovým jako samostudiem a takovým tou to, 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 to výchovou. Jo, člověk k tomu začal mít nějaký jiný e, vztah. Nicméně jako tady několik generací bylo vychováno v tom, že žijeme jako, v ohrožení žijeme v ohrožení právě našimi bývalými spoluobčany. Na to no. já mám... Potom se točily filmy, že jo, jako umělecký velký, no, ne umělecký, ale dočeli se o tom filmy. No propagandistický. Propagandistický, no. Já mám na to takovou historiku, která je ilustrativní, když jsem pracoval v zemědělství v takovém jako velkokapacitním teletníku, kde byla jedna paní, která byla hospodářka, měla doma taky svoje zvířata, ale byl to její život. Tak přijel okresní tajemník pro zemědělství, tajemník KSČ Jasně. pro, zemědělství, aby nám vysvětlil, že na té zlé straně imperialismu staví proti našemu mírovému světu rakety s jadernými hlavicemi, který se jmenuje Pershing, a že my proti tomu musíme postavit hodné sovětské rakety SS-20, které ovšem stojí hodně peněz a že by bylo dobře na ně přispět. A tahle ta paní kolegyně, která se ničím jiným nezabývala než krmením svých bejků, řekla: Tak jestli je toho v soudru tajemníku na mír, tak to já dám klidně i 300. A ty jsi dal kolik? Já nic, samozřejmě, já jsem byl černá ovce, já jsem nedával na 20 já bych ne. přispěl na Pershingy tenkrát. Zatímco tady bylo několik generací vychováváno jako ve strachu z toho, co může přijít z toho západního Německa, zejména pak z Bavorska, jo, tak v tom Německu to přece jenom jako bylo trochu jinak. Naopak tam bylo několik generací vychováno v pocitu jako věční viny, kterou mají. Velký viny, která je asi neoddiskutovatelná. Takže když došlo k listopadu 89., tak my jsme do nějakého přirozeného dialogu, který se musel začít vést, byť a smlouva mezi Československem a Německem, ta první byla uzavřená už asi v 73. roce, ale tohle byl kvalitativně jiný. jiná situace, jiný dialog, Kostupovali každý vlastně s jinou úplně výbavou. Cením si toho, že to všechno proběhlo hladce a ve srovnání se starostmi, které mám doma, to byla odpočinková cesta a bylo výborný, že jsme si se všema rozuměli a že jsme dokonce některé věci, které jsme naťukli, nemuseli ani dovysvětlit, že oni je dopochopili sami. Německo se sjednotí, východní Němci se taky dočkali svobody, my taky, tak ano, tak načení. Jako budeme rozumět. Pro mě tím výrazem toho, tý dobře míněný naivity byla vlastně omluva Václava Havla, která přišla abychom tady nepřispívali k historickým tům ještě předtím, než byl zvolen československým prezidentem na konci roku 89. Nicméně, Poté, co byl zvolen československým prezidentem, tak jeho první cesta vedla do. Německa. Což jednak nenesli dobře Slováci, takže se čekalo, že by mohl letět celá do Bratislavy, byť jsme ještě byli společná země. A možná, že ten symbol jako nepřijel ani ta veřejnost protože on odmítal přijmout tu tezi o tom, že Slovensko je cizí země. Jo? neputoval no, na Slovensko, protože to nebyla cizí země. A byl tam chvíli předtím. Tady. Ale Slováci si to tak mysleli. A to byl možná ten omyl. Ta Havlová myšlenka, on se trápil tou úvahou o kolektivní vině, trvale, byla motivovaná právě tím, že tu kolektivní vinu chtěl odsoudit a odmít a chtěl i z německé strany to slyšet, protože zase bylo by na jiný myslet si, že ti sudečtí vyhnaní Němci se s tou situací jen tak smířili. Ono, nesmířili. A, to, ne. a, mluvili o tom sami velmi často a pořádali svoje krajenské sjezdy a neustále uplatňovali nějaký nárok na to, jak by mohli dostat nějaké očkodnění. A přestože se Německo denacifikovalo, tak u těch sudeckých Němců ten pocit křivdy, protože přišli úplně o všechno. A řekněme si, že přestože volili Henleinovu stranu, tak nebyli všichni fašisti. Ty Příběhy těch Němců byly samozřejmě zcela rozdílný a bylo mezi nima obrovské množství lidí, a neumím to, nejsem historik v tom erudovaný, kolik jich, jaký procent bylo antifašistů, řeknu příběh ze své rodiny. Moje prababička byla čistokrevná Němka a žila v Kolíně s českým pradědečkem, ale všichni její příbuzní a bratři a bratranci byli Němci. Jeden z nich byl Henlajnovec, ale ostatní nebyli a snažili se spolupracovat s Československém a fungovali jako československí občani. Když druhá polovina mojí rodiny, která nebyla německá, ale židovská, skončila v koncentráku, respektive v Terezíně, kam se dali vozit ještě balíčky s potravinama a dědeček ho tam teď psal opravdu příšerný motáky o tom, jak trpí hladem, tak i ten Henlajnovec jezdil do toho Terezína ty balíčky s těma potravinama, vozil. A všichni ty Němci se starali o to, aby ta rodina přežila, která zbyla a do koncentráku nešla. A přestože se z koncentráku z nich nevrátil nikdo, tak po konci války byla ta německá rodina odsunutá. Jasně, já znám podobný příběhy taky ze vzdálenější rodiny, kdy z Jižních Čech, kdy část prostě šla v 38. do vnitrozemí a pak druhá část, ta německá, šla v 45 pěkně do Bavorska, jo, nebo do, teď nevím, do Bavorska nebo do Jakouska, ale je to myslím úplně jedno. Jo. Nicméně, pojďme hele, zpátky do, do, začátku těch 90. let. A to je ta smlouva v roce 92, která, která, je naprosto nezbytný zmínit, protože to byl začátek pokusu o norovnání vztahů s Německem právě v otázce křift a vzájemného a vyrovnání. Bohužel neúspěšný, ale po, podařilo se tu smlouvu dojednat aspoň jako smlouvu o spolupráci. Tehdy to byla iniciativa čistě Karla Schwarzenberka, který jednou při nějakém jednání s tehdejším bavorským premiérem a předsedou CSU, takovým jako velmi radikálním člověkem, nechci říkat, že byl trochu jestřáb, ale uviděl Helmu z sedícího osamělého obra v koutě a říkal si, to je ten okamžik, to je ta správná chvíle, šel za ním, oslovil ho. A řekl mu, že by bylo dobré uzavřít tu smlouvu. On to velice rychle pochopil. Ti dva se zpřátelili, zblížili se a uzavřeli smlouvu, která ovšem měla jednu vadu. Byla to smlouva o společném zpravování hřbitovů, kulturních památek, spolupráci, e, studentech, já nevím všim, všim, ale ta vada spočívala v tom, že explicitně říkala, že se netýká minulých křivt majetkových hmm. a právních. Jo, mimochodem ne, že by ta smlouva, když se pojednávala, takže by nenesla žádný emoce e, při pojednávání ve federálním schomážení tehdy, nebo, nebo na československé staně. Nicméně je taky pravda, že Československo mělo tehdy trochu jiný starosti, protože to byla doba, kdy jsme se blížili k volbám 92 a faktickému rozhodnutí o rozdělení té země. Takže Češi, když už tak řešili, tak ze Slováky. Takže to vlastně e, ne, že by prošlo úplně bez bez jakýchkoliv e, jaksi pochybností, kritiky a křiku, protože komunisti v federálním schromáždění jako trvali na svém výkladu dějin. Nicméně to vlastně jako tak nějak... Prošlo, bylo to, no. bylo to umění možného. Dohodlo se, co se dohodnout mohlo a bylo jasný, že se k tomu bude muset česká reprezentace vrátit. Když se podíváš na stránky ministerstva zahraničí, tak ono tam samo ministerstvo píše, že tam se vlastně potřeba česko-německé deklarace, byť jako slovo deklarace vypadá, že není žádný déma, ale já myslím, že to byla jedna z nejobtížněji vyjednaných dohod mezi Českem a nějakou jinou zemí. No, byla to vůbec nejdůležitější diplomatická agenda po převratu v roce 89. Byla to jako nejsilnější věc během výkonu funkce ministra zahraničí Josefa Želince. A mezi lety 92, 97. A bylo ne? to naprosto nejpodstatnější akt, který vedl k tomu, že vůbec máme možnost v budoucnu vstoupit do Evropské unie a do NATO. Kdyby se nevypořádaly tyhle vazby, ty napnelizmy a vlastně nejasnosti mezi vypořádáním s Německem, tak by to nebylo možné, protože Německo by to naše členství v Evropské unii i v NATO zablokovalo. Hmm. Takže se O tom uvažovalo dost aktivně a protože na ministerstvu zahraničních věcí byla velmi kvalifikovaná skupina lidí, která věděla, co je to Německo a, a měla vynikající kontakty, a tak se začalo připravovat ten způsob, jakým se toho dá dosáhnout a bylo nutné vědět, že na německé straně to vůbec nebyla jednoduchá cesta. Ta bavorská strana totiž. CSU? Používala křivdy těch svých sudeckých Němců úplně stejně jako klacek na tu e, spolkovou vládu, jako se používají ti sudeční Němci u nás. Jo, a tady je možná potřeba jenom fakticky říct, že tehdy vládla v Německu koalice CDU-CSU, to byla vlastně jedna strana, a liberálů. CSU bylo vlastně bavorské křídlo CDU, e, kancléřem byl Helmut Kohl. V Česku vládla pravicová koalice v čele s Václavem Klausem, spolu s KDU, ČSL a OD. A jenom abychom si řekli, kdo byli ty hlavní hráči. Přičemž teda v Česku to nevypadlo, že by se to mělo kdy změnit, protože sociální demokrati a republikáni a komunisti sice po volbách 92 existovali, ale vlastně jako žádná opravdu důležitá síla to nebyla. No a přestože si Václav Klaus úplně nemyslel, že ta smlouva je nezbytná a dokonce mu připadala byla trošku proti jeho vůli, řekl bych, nebo tak o tom mluví ti, kteří s ním tehdy mluvili víc, než, než já jsem nebyl u těch rozhovorů, takže mám jenom zprostředkované informace. Ale Josef Želeněc a Aleksandr Vondra, to znamená Vondra minister zahraničí a jeho náměstek, se ujali té role velmi aktivně a měli k sobě vynikající pomocníky. Například Rudolfa Indráka, ano. Dnešního... Možná teď, teď možná si Leda z koho překvapil, ale nutno říct, že komu čest, tomu čest a tady se Rudolf jak za svoji roli tehdy jako zaslouží velký respekt. My jsme si nás strašně odvykli e, si používat symboly třeba. Nebo prostě, já vždycky jsem říkal, někde jsem to říkal, jsme si odvykli stavět monumentální pomníky. Jo. Já myslím, že to je strašně důležitý tohleto. Připomínat prostě to, co jsme si způsobili. My jsme tenkrát tu deklaraci dělali samozřejmě strašně utajovaně a nevím, co všechno možné, ale dělali jsme to bez nějakého e, vyššího nadhledu, prostě z nějaké třetí, z nějakého třetího státu, který by nás kontroloval a říkal nám, Češi, Němci, vy něco musíte udělat a něco tam musí být a vy se musíte jakým smyslu bavit. To si myslím bylo dobře. To jsem chtěl zdůraznit, že, že Rudolf Jindrák, který dneska je na Pražském hradě tím zahraničně politickým expertem, se zcela vymyká z té party hradní, tak jak oni tady občas mluvíme s jistým pohrdáním a oprávněně. Tak Rudolf Indrák. Kdyby náhodou někdy někoho napadlo, že je kolektivní vina i v tom, že někdo pracuje na hradě, tak tady já bych dopředu řekl, pozor, pozor, to tak není. Ten spor při tom vyjednávání ty deklarace byl ve dvou polohách nejvážnější. Jedna byla ta poloha, která se zabývala očkodněním, který nakonec se vynulovalo. A jedna byla o tom, jak budeme formulovat to slovo, jestli je to odsun nebo vyhnání. A nakonec v té smlouvě je slovo vyhánění. V češtině ano. ano. Neboť se jedná o jak vyhánění Čechů, tak vyhánění Němců, ale vyhánění i ostatních národů. Aby bylo jasno, že to je průběžný tvar a že se nejedná o jeden akt, ale o více aktů uplatňování kolektivní viny. To znamená jako princip kolektivní viny. Já myslím, že to je vlastně docela geniální slovo. Jo, mimochodem, když se člověk podívá na tu deklaraci, pak na její koneční znění, tak je tam něco, co všichni čekají, že jo? je tam lítost německa nad všemi zločiny, které spáchalo eh, jako eh, nacistický režim v Evropě i prostě na českých a eh, československých občanech. A pak tam je krásná věta Česká strana lituje, že poválečným vyháněním, jakož i nuceným vysídlením sudeckých Němců z tehdejšího Československa, vyvlastňováním a odnímáním občanství bylo způsobeno mnoho utrpení a křift nevinným lidem, a to i s ohledem na kolektivní charakter přisuzované viny. Ano. Nakonec to, ta hlavní myšlenka, kterou zdůrazňuje i Václav Klaus ve, ve svém úvodu sborníku po deseti výročí podepsání té deklarace, je v tom, že že ta deklarace smazala všechny minulé viny a řekla, že nebude už nikdy, právně ani politicky zvedán žádný požadán. Zatěžovat vztahy. Ano. V podstatě, co jsme si, to jsme si. Deklarace je deklarací, to znamená je vyjádřením vůle, vyjádřením dobré vůle obou zemí. Říci, přestaňme se pořád ohlížet dozadu, a dívejme se na dnešek, dívejme se do budoucna, což ostatně drtivá většina lidí obou zemí stejně dělá. Obě ty země jsou v centru, v srdci Evropy, to znamená, Evropa celá musí mít zájem na našich velmi dobrých vztazích. A ostatně já opakuji znova tyto vztahy dobré jsou a nenechme si je kalit někým, kdo říká, kdo říká, že nejsou. Ta cesta k tomu byla ale velice trnitá. Ta jednání probíhala tajně, protože kdyby z toho cokoliv uteklo někde do novin, tak se ani na české, ani na německé straně nedalo vyjednat vůbec nic. Jenom formulace toho slova a jeho překladu by bývala mohla znamenat totální rozkol. Tehdy byl ministrem zahraničí v Německu Klaus Kinkl, ano, který byl, ano, v obrovském tlaku od CSU a taky možná, že zlé jazyky tvrdí, že se cítil poněkud nesvůj v tom, že nebyl dostatečně uznán hmm. a že s ním nemluvili všichni na úrovni, ve které by s ním mluvit měli nebo mohli. Takže se popisují situace, kdy prásknul dveřmi při nějakém jednání v sále, který byl rozdělen takovou uměle postavenou stěnou, takže nešli sice dveře otevřít, ale spadla ta stěna <laughs> Ale dozvěděl jsem se takovou historku, že to nakonec skončilo návštěvou Josefa Želence s manželkou u něj doma. U pana Kinkla, u pana Kinkla kde si usklinit vína, nakonec porozuměli a on se uklidnil a mohla to vyjednávání fungovat dál. Byla tam jedna velmi důležitá věc, která pomohla tomu dojednání v Bundestagu. A to byla ta, že se jednalo i s opozicí. A tam pomohl velmi Karel Schwarzenberg, protože navázal velmi přátelský vztahy s tehdejší místopředsedkyní předsedkyní Bundestagu Antě Folmerovou. Zelená. zelená. která měla obrovský vliv na tu opozici. A ještě tam byl jeden z nám známý posléze budoucí evropský komisař Ginter Verhoeigen, který byl taky velmi podstatnou postavou v tom parlamentním vyjednávání. No, tohle byl problém i v Česku, protože politické poměry v Česku se v roce 96 dost výrazně změnily. A klauzová vláda přišla o většinu a měla jenom 99 poslanců, než tam přemluvila Teplíka s Wagnerem, ale to teď nechme být. A bylo jasné, že ta smlouva musí projít oběma komorami parlamentu. No, zatímco v horní komoře se tak jako předpokládalo, že by to nemusel být až tak úplný problém, tak ta sněmovna prostě problém byl. Takže bylo nutné a Upozorňuji, že to byly volby 96 a my se teď ocitáme na začátku roku 97. Bylo nutné to dojednat se sociální demokracií. Pro níž to musela být pro Miloše Zemana jako mimořádně těžká chvíle odolat. Taky Miloš Zeman věděl, že hlasy těch, kteří jsou zásadně proti, to znamená těch, kteří podporovali Miroslava Sládka a hlasy těch křičeli na ulicích, že by to pro něj mohli být hlasy docela šikovný pro jeho volební kampaň a že by je mohl nějakým způsobem použít. Že by to mohli být jeho voliči. Na druhou stranu, on říkal celou dobu a říkal to. Dávno ještě předtím, než bylo jasné, že se ta deklarace bude hlasovat, že jestli se někdy zlepší česko-německé vztahy, tak to bude poté, co budou v obou zemích vládnout sociální demokraté. A jo, to opakoval v rozhovoru, jak bude jako 90, kdy byl zvolený předseda. To je velmi podstatná no. poznámka, protože Děkuji. to, že se nepustil do získávání těch volických hlasů od slátkovců, ale naopak podpořil to jednání, respektive nebombardoval ho, bylo způsobeno tím, že sociální demokraté němečtí mu dávali jasně najevo, že by byli rádi, kdyby se ta deklarace schválila. Kteří se mimochodem sociální demokraté v Německu se stejně jako čeští sociální demokraté tehdy po letech vlády pravice blížili k moci. A viděli, že se s tím jednou budou muset nějak jako popasovat. Miloš se zachoval m -m prakticky a státotvorně v tom smyslu, že obětoval některé preference voličské proto, aby mohla být domluvena smlouva, která, jak dobře věděl, povede k tomu, abychom se stali členy Evropské unie. Co za to dostal? No, při ratifikaci se určitě s Václavem Klausem dohodli o nějakých výhodách a jistě to dobře zobchodoval. Toto je ještě důležité zopakovat. Dekléci domluvila bláda Václava Klauze a schválila ji s němou na v jejím štěle už tehdy seděl Miloš Zeman. Já si dovolím krátkou osobní vzpomínku, takovou dojemnou historiku. Potom v dubnu 1997, poté co ta deklarace byla teda v únoru e, roku 1997 schválena i oběma komorami Českého parlamentu, tak Václav Havel odletěl na slavnostní projev do Bundestagu, tehdy ještě do Bonu. Ano, takové město skutečně existovalo. Hlavní město Spolkové republiky. Ano, Spolkovní republiky Německo. A v jeho letadle, kromě tradičního do, diplomatického doprovodu, seděl také tým českých novinářů a politiků, který měl odehrát na té deklarace přátelské utkání s týmem německých zelených. Zápas byl odehrán, zvítězili jsme 1-0 brankou Teodora Marjanoviče a já jsem hrál středního záložníka tehdy proti, mimochodem, fantastická sestava to byla, jo. tam byl Marek Dalík. Poslanec Michal Lobkovic, Karel Šplíchal, pozdější významná postava sociální demokracie, je to ze stopera, jo. Ty jsi hrál Karel, taky s Gdekim. s Gdekim. No ale e, strašně jsme se pokopali s Joškou Fischerem, takže je, který se o rok později stal <laughs> německým ministrem zahraničí. Takže kdo o sobě může říct, že se pokopal s takhle významnou A on na mě křičel strašný věc. Já německy neumím, takže jsem to neslyšel a já na něj taky. Jo. Jindro, ale nikdy jsem netušil, jaký to může být divoký. Já ti slibuju, že když přestaneš s tím fotbalem, tak začnu říkat podcast. Jo, ale tohle není fotbalová historka, tohle je historka, která prostě patří do našich dějin a lidé by to měli vědět. Ne, je dobrý, že jsi u toho byl. Byl jsem u toho. Já jsem si vzpomněl ještě na další jména z toho ministerstva zahraničí, který byli velmi důležitý u toho vyjednávání, jako Jiří Šrit, který dneska vede německý odbor na zaminy, nebo Eva Blechová, nebo pan doktor Wošalík a taky Jiří Gruša. Mm -hmm. Velmi důležitá jména. To byl tehdy. A všichni Jinecku. skvělí diplomati, kteří potvrzují tu moji dávnou myšlenku, že kdyby všechny úřady, ministerské úřady v České republice byly takhle kvalifikovaný, jako je ministerstvo zahraničních věcí, přes všechny otřesy a přes všechny ministry, ať se nám líbí nebo ne, je to, je to opravdu parta lidí, kteří vědí, co dělají a zaplet pámu za ně. Jinými slovy jsme si mysleli v roce 1997, že tohle téma máme pravděpodobně jednou navždy z kaku. Mimochodem dva roky předtím v roce 1995 Český ústavní soud potvrdil Benešovi dekrety, byla tady deklarace a zdálo se, že si konečně s čistým stolem můžeme začít novou kapitolu dějin. Což se samozřejmě nestalo. A netrvalo to tak dlouho, protože nastává moje oblíbená kampaň, to je vlastně naše vlast, to je naše chalupa na jaře do roku 2002, což byla divná doba, zvláštní doba na konci opoziční smlouvy, jo, kdy oni si tak jako navzájem hráli na opozici, ale jenom chvíli, kdy se to jako hodilo, ale v zásadě to byly dvě strany, které si rozporcovali tu republiku, ČSSD a ODS. A tehdy, to, jako ta, kde, kde to má začátek, je několik verzí, ale jedna z těch verzí je, že to bylo poté, co Miloš Zeman zase jednou neovládl sám sebe a pronesl v jednom rozhovoru, že sudečtí Němci byli Hitlerova pátá kolona vlasti což se nesetkal v Německu s úplně s pochopením. A tehdejší už sociálně demokratický kancléř, dnes ruský obchodník Gerhard Schröder zruštil návštěvu Prahy, což byl diplomatický signál teda jako velmi silný. To byl... jo, není se co divit, protože ono to vlastně svým způsobem trošku navazovalo na ty protesty těch sládkovců tehdy při podpisu té česko-německé deklarace. Na to jsme zapomněli trochu, no. Protože eh, to byla naprosto odporná kampaň, která eh, zmiňovala to, že Miroslav Sládek říkal, že, že Němců v druhé světové válce padlo zbytečně málo a že je třeba je převychovat například. A tohle probíhalo všechno před Lichtenštejnským palácem v okamžiku, kdy se uvnitř toho paláce podepisovala ta smlouva a byla tam taková historka docela pěkná, kterou bychom možná úryvek mohli pustit, kdy Miroslavu Sládkovi vlastně někdo ustřih mikrofon, protože už to nebylo poslouchání. nesouhlasím absolutně s tím, co se děje tyhle ty havlovsko klauzovské To si pamatujte, to, je, jako, to je pro mě zásadní. Vůdce republikánů Miroslav Sládek na demonstraci před palácem tvrdě napadl německý národ a své útoky neustále stupňoval. Podle ČTK mimo jiné prohlásil, že Němce je nutno převychovat a že, jak ukázali dějiny, mrtvých Němců bylo ve válce málo. Poté mu policie přestřihla mikrofonní kabel. No, mimochodem, a na to téma poslední slovo jestli Česká sněmovna zažila do té doby nevídané obstrukce, tak to byly obstrukce sládkovců při pojednávání česko-německé deklarace. Tam jsme se to naučili v naší no my, mladé parlamentní demokracii snášet. A bylo to opravdu velmi, velmi vypjatý. A bylo tam spousta rasistických výroků, které už nebyly nikdy zapomenuty. Já jsem tehdy byl v Mladý frontě dnes na jaře 2002 jako politický reporter a měl jsem na starosti celou volební kampaň. A musím říct, že jsem si teda fakt užil. Jo. Jeden z krátce teda po té zrušené návštěvě jsem do rozhovor s Václavem Klauzem na téma, jestli chce být prezident, jo, což byl já sám o sobě fantastický rozhovor, protože přišli jsme přišli říkali, o čem se chcete bavit. On no, prezidentský volby příští rok, kdybych jako v teřinu tušil, že se chce takové věci bavit, nikdy bych na to nepřistoupil. Věděl to téma ten den dopředu samozřejmě. Ale v rámci tohohle rozhovoru nám mimochodem dal dopis, který napsal Miloši Zemanovi o nutnosti společné obrany proti, a teď pozor, Viktoru Orbánovi a spochybňování Benešových dekretů a bylo jasný, že je nastartováno a že se jede. Obě ty strany tu kampaň celkem solidně, solidně našláply a jednou z hlavních postav, která tam vystupovala, byl tehdejší, no, mladý už úplně ne, ale nadějný zcela jistě, kandidát ODS Jan Zahradil. A my máme s Janem Zahradilem, s kterým se známe přes 20 let, 25 let možná, takovou zábavu, že si vždycky na tuhle kampaň vzpomínáme ve vzájemném, takváme, jako to říct, trošku se dobíráme na sociálních sítích. A když jsme chystali tenhle díl, tak já jsem si říkal, že bychom se nad tím s Janem Zahradlem mohli potkat osobně. Vaše kampaň roku 2002, když vy jste byl tehdy v ODS jednou z hlavních postav, měla nejsilnější téma ODS volí národní zájmy. No. A já si to bylo to spojené s přijetím zákona, že Edvard Beneš se zasloužil stát a s má to je naše vlast, to je naše chalupa. Který nevím, jestli vy jste měl, abych vám to nepřipisoval. No, mám ho ještě do dneška na chalupě. <laughs> na vaší chalupě. Na mojí chalupě, tam ho nosím. Proč jste zvolili takovýhle téma kampaně v tom roce 2002? Za prvé, když se člověk na tu kampaň, tak zjistí, že v ní bylo asi 12 téma, tohle bylo jedno z nich. Důvod, proč to tak bylo, alespoň z mého dnešního pohledu a z mých vzpomínek, se odehrál hlavně na půdě Evropského parlamentu. Já jsem tenkrát v roce 19, v roku 1998 jsem byl předsedou stále parlamentní delegace do Evropského parlamentu, což byla ta součást výboru přidružení České republiky Evropské unie, že mělo to tu českou část, evropskou část. Eh, tehdy byl poslancem Evropského parlamentu Ben Posel, který zase byl část, součástí té evropské části výboru přidružení. A Ben Posel tenkrát, eh, což bylo vlastně krátkou dobu před schvalováním vstupu České republiky do Evropské unie, začal hodně tlačit na pilu, ve věci Benešových dekretů a dokonce směřoval k nějaké rezoluci, kterou se mu potom i podařilo v Evropském parlamentu prosadit, že Evropský parlament žádá Českou republiku, aby zrušila Benešové dekrety. Když to řeknu jako Jasně. velmi stručně. No a v té době, kdy my jsme rozjížděli tu kampaň, tak už byla světě draft té rezoluce. Bylo jasné, že se o tom bude jednat a tohle byla odpověď na ten tlak, který se tady vyvíjel. Dodávám k tomu jenom, že když se potom v roce 2003 hlasovalo o vstupu České republiky do Evropské unie, tak ani Bernd Posselt, ani jiní poslanci, europoslanci teda CSU, nehlasovali pro náš vstup do EU, takže Česká republika dostala nejméně hlasů ze všech nově přistupujících zemí. Nicméně bylo to pět let po česko-německé deklaraci, která v zásadě řekla, že to, co se stalo v minulosti, zůstane v minulosti a že se tím nebudou zatěžovat budoucí vztahy. Takže bylo jasný, že, nebo to se ptám, jestli bylo jasný, že to, co si myslí bank Posl, že nemůže ovlivnit vstup České republiky do Evropské unie, to, že by se Penešovy dekrety staly reálně překážkou České republiky do Evropské unie v tom roce 2002, to se nemohlo stát. Já myslím, že velice krátce po přijetí Česko-Německé deklarace se začaly speciálně z Bavorska a z CSU ozývat hlasy, že to nestačí, že je to málo. Vznikaly různé dodatečné interpretace té deklarace a vznikaly různé další požadavky. To, že na celoněmecké úrovni to asi nemělo relevanci, to je pravda. To, že to ovzduší to kazilo, to pravda je a myslím, že v momentě, kdy se připravovala rezoluce Evropského parlamentu, de facto několik měsíců před hlasováním o vstupu České republiky do Evropské unie a rok před naším vstupem, která explicitně prostě požadovala zrušení Benešových dekretů, takže bylo zapotřebí na to nějakým způsobem reagovat. A samozřejmě ODS to pak využila v kampani. No, a to se chci zeptat, jestli míra té kampaně byla vlastně byla přiměřená. Otázka přiměřenosti je, je samozřejmě otázkou subjektivní interpretace. To je, že... nám to třeba nepochybně přiměřené připadalo. Ta kampaň e, jako byla, byla zpescena takovými věcmi, jako že sněmovna přijala zákon, že se Edward Beneš zasloužil o stát. jako tam bylo zajímavé, že vlastně ani ty strany, ke s tím nechtěli nic moc mít, což byla celá tehdejší, vlastně už ne čtyřkoalice, ale jenom koalice Unie Sobry a Lidovců, tak jako se tomu strašně těžce jako vyhejbala, protože ve chvíli, kdy si od toho chtěli dát odstup, tak nastoupili jako otázky. Jana Bobošíková, tehdejší moderátorka sedmičky, v tom byla nejlepší. Takže vám to nevadí, takže vy jste na straně sudeťáků, jo, to je s tím svým historickým tónem. A... Do dneška to používá. Ano, no samozřejmě, protože co, to funguje, jo. A takže ta kampaň byla vlastně nesnesitelná. ODS tehdy měla, tehdy měla uh tu kampaň docela jako chytře se to zdálo udělaný jako témata vždycky dekády. Jo, a posléze se to celý zvrhlo do tématu ODS hájí národní zájmy. Jo. A ta sociální demokracie by tehdy už neměl vést Miloš Zemaný do, do voleb, ale Vladimír Špidla, tak, který mimochodem nehlasoval pro tu deklaraci v roce 1997, je potřeba říct. Ani Bouslav Sobotka. Ani Bouslav Sobotka. Tak, tak ta jako přizvukoval. Takže já jsem tehdy trávil tu kampaň, takže jsem jeden den byl, tam to byla neděle na Hřípu, kam sociální demokrati jako nás budu, šli hájit tam na kopec a druhý den už jsem byl v Liberci na náměstí Edvarda Beneše, pochopitelně, kde ODS zahajovala svou část kampaně ODS hájí národní zájmy. Desel, jich celkem deset. V tomto letáčku my nevolíme zájmy kapitálu a bídy lidí, ale naopak české národní zájmy. No a tady vidíme typickou ukázku toho, jak zkušený a šikovný politik ví, že je potřeba vytvořit silný obraz nepřítele. Mimochodem, jim se totiž povedla jedna věc, ale tam tehdy taky tím vtáhnout do hry komunisty, jo, který samozřejmě to mají jako tradiční téma vždycky. A e, myslím, že to tam vytvořilo některý pouta, který se pak ukázali třeba při prezidentský volbě. Nicméně volby skončily, ODS i přes e, tuto jako borcující mobilizační kampaň prohrála z ČSSD o 5%, Vladimír Špidla ty volby vyhrál, ODS zamířila do už skutečné opozice, a teď jako co s tím? Jo. Mimochodem potom byl zvolený předsedou ODS, když Václav Klaus se že půjde kandidovat na hrad, tak byl celkem překvapivě zvolený Mirek Topolánek, který o několik let později vyjádřil svůj pohled na tu kampaň. A bylo zjevný, že že to na něj bylo jako moc, což asi bylo pocit spousty lidí v té ODS, ale jako já to táží to já v tomu Klauzovi, který jel, jak někdo kdysi napsal, kdyby, nebo kdysi řekl z toho štábu, kdyby tehdy měl slepý střevo v té kampani, jak se ho sám odvoperuje. Jo. Že tam nikdo nebyl schopný mu oponovat. Tak to plánek to nazvali, to byla strašlivá kampaň, že to byla prostě ta žlutá, ještě ten vizuál, žlutá zemička, kolem to černý veliký německý nebezpečí a k tomu citujeme jako to plánka fašizoidní obličej Václava Klauze. Připomíná mi to věc, kterou bych asi rád zdůraznil, že my jsme taky těch 40 let toho komunismu tady podléhali masáži tomu, že my jsme slovani a byl to jakýsi takový pokračování toho obrozenectví národního před vznikem republiky v roce 18, kdy bylo potřeba se nějak vymezit vůči tomu rakouskému živlu a to, že jsme Slovani, že, že, že máme blíž na východ, to, ten myšlenka panslovanství, zapomněla na to, že jsme tady žili z Němci jakkoliv jazykově nepropojeně, ale že Němčina tady byla dominantním jazykem a že tím pádem i náš genom je velmi propojený. Nedávno, myslím, že teď několik let po sobě se dělají výzkumy o tom, jak vypadá genom toho průměrného Čecha a překvapivě, přestože se z toho nedá usoudit nic o národu, jo, ale, ale o původu těch jedinců, ano, že slovanské krve je něco kolem 30 až 35 a zbytek jsou v z nás, jako keltové, germáni švédové po 30 leté válce, ale taky lidi ze Severní Afriky, samozřejmě ži, židé. A je to jeden z největších a nejpestřejších mixů, který mají národy v Evropě vůbec. To znamená, my si myslíme, že jsme slovani, ale máme jen slovanský jazyk. Ten jazyk je taky do jistý míry umělej. Ale přesto jsme si na ně rádi zvykli a máme ho rádi, je bezvadný a vytvořili jsme na tom naší národní identitu. Češi nejsou etnickým národem, ale přesto je jim to tou propagandou vnucováno už dost dlouho na to, aby měli pocit ohrožení i z národů, z nich jsou sami složeni. bohužel těma volbama roku 2002 to neskončilo. Přes všechny naděje, že by to skončit mohlo, tak to neskončilo. On to zasáhlo už i tu prezidentskou volbu roku 2003, kterou nakonec vyhrál Václav Klaus, protože to nejvíc chtěl vyhrát a nejvíc by to udělal a nejvíc si to šel. Tak v té poslední třetí volbě byly jeho, koaličním v úvozovkách protivníkem filozofian Sokol, který nedávno zemřel, je mimořádně vzácný muž, teda nutno říct. Říkalo se mu tady ve federálním schomáždění domovník, když byl poslancem, protože chodil, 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 v bačkojách. A to byl taky muž, který se mimo jiné jako ve svém životě a díle zabýval jako vztahy Čechů a Němců a byl to signatář. Petice smíření 95, to byl taky pokus intelektuálů o nevládní způsob, způsob porozumění. A samozřejmě, že se to před tou volbou jako objevilo. Jo. Objevilo se to, že jeho otec měl být vyznamenán prostě za protektorátu. Jan Sokol to velmi sozumitelně vysvětloval, že to jako je skutečně jinak. Šířili to mimochodem v, tehdy v řetězových mailech už jo, takový, takový typ jako Petr Žantovský, dnešní člen rady ČTK, zahnutí ano a kandidát SPD, neúspěšný senátní volbách. Ještě jednou mnohokrát gratulujeme, moc Mimořádný výběr. genius. Mimořádný genius. Jo, a dokonce někteří sociální demokrati tehdy říkali, že vztah i dnešní guvernéra České národní banky a tehdejší poslanec ČSSD Jiří Jusnok a i další, jo, že jako to takhle nejde. Jo, že opravdu jako člověk, který má takovýhle vztah sudeckým Němcům, nemůže být českým prezidentem. Ještě v té prezidentské volbě 2003 on nevyhrál. On nevyhrál, protože nebyl žádný koaliční kandidát a že prostě ta koalice tehdejší vládní ČSSD Lidovců Unie byla jako no. rozložená na tom tématu hlavně byla rozložená sociální demokracie na tom tématu. Ale hodilo se to, tak se to použilo. Že? Jako, projistotu, tu, Pro ty, co to nepochopili, tak ještě jako to lehce přivostřit tím, že to je vlastně takový sudeťák. A já myslím, že teď už můžeme říct, kdy naposledy to zamávalo v podstatě českými dějinami, protože to ovlivnilo prezidentskou volbu v roce 2013, to téma sudecký. Jasně, ale ještě předtím jsme vlastně viděli řadu... jako takových, řekl bych, skoro nadějných záblesků. Parubková vláda, Jiří Parubek a jeho vláda v roce 2005, s vyjádřila uznání německým antinacistům no, nebo bojovníkům proti nacismu a vyslovila jako jistou formu omluvy, což bylo v tom Německu jako velmi kvitováno. Václav Klaus to téma pak v roce 2009 ještě trochu zvedal při Lisabonské smlouvy, ale zase to nebylo nic, přes co by nejel vlak. Jo. Vláda mu slíbila, že Fischerová tehdy, že jako vyjedná tu výjimku českou, že se nemůže stát, že by byly naše chalupy a vlast v ohrožení. Jo. A pomalu to tak usínalo, až teda do prezidentské volby roku 2013. Protože když do, do, do kola postoupil někdo, kdo se jmenoval Karl Schwarzenberg, tak nám asi mělo být jasný, co bude následovat. No, bylo to jasný i jemu. A, ale jak, jak si na to vzpomínám, tak vlastně čekal tu otázku, kterou dostal a o kterým mluví taky Jan Zahradil, kterou dostal při, debatě s Milošem Zemanem v televizi. Od moje Mojavce. Ale chtěl se chovat poctivě a chtěl říct to, co pro něj celý život je tématem. Že Benešovi dekrety sice nikdo nikdy neeliminuje, nikdo je nikdy ne neohlásí, neoznámí, že, že jsou neplatné. A mě být vyhaslé. Ale že jsou vyhaslé. Že jsou právně vyhaslé, že jsou zcela vyprázdněné, Protože už se nedá s nimi nic dělat. A že ten odsud Němců, to vyhnání Němců by dneska neprošel jinak u Mezinárodního soudu pro lidská práva, než, než jako zločin proti lidskosti. A v ten okamžik Miloš Zeman zajásal, protože viděl, že to je pro všechny ty, kteří mají tu komunistickou reminiscenci a tu obavu z těch sudetáků, že v nich je ten nepřítel zakořeněn, že to je pro něj skvělá zpráva a že tím vyhrál volby. On se tím vlastně vrátil do toho jara roku 1997, kdy to ustoupil, možná, že ho to stálo pár hlasů, i když podle výsledků voleb 98 teda v žádném případě. Nicméně v tom roce 2013 on si proto šel a já jsem tehdy, pamatá, já jsem psal poznámky nebo komentáře pro český rozhlas, volební, a říkal jsem, po prvním kole jsem napsal komentář, jako jasně, tady je to finále, ale zatím ta kampaně je až překvapivě slušná. A co se stane? Až, až na dobní výjimky, jasně, jasně, ale jako v zásadě byla věcná slušná. A co se stane teď? A, a prásk přiletěli nám sudeťáci. Nedalo se to odestát. A těžko se v tu chvíli dalo vysvětlovat, jak to skutečně s tím německým živlem a českým živlem je, protože emoce jsou založený na úplně jiných principech, než je racionalita. Asi jsme na tu kampaň jako rádi zapomněli, jak kdo nezapomněl, tak by měl a, a není potřeba moc připomínat, nicméně jako těch posledních 14 dní to bylo jako opravdu shitstorm. A to, co padalo na Karla Schwarzenberga, připojila se tam mimochodem rodina Klauzova tehdy, nutno říct, kdy Václav Klaus mladší se posmíval tomu, jak Karla Schwarzenberg zpívá hymnu, Lívia Klauzová řekla, že její nástupkyně byly pevný dáby by měla umět česky. To no. mě přišlo mimořádně odporný. Ano. Ona taky připomínala nějaký vazby na předky. Takže to si, si myslím, připu... že nebyla ona. To, bylo, to byla kampaň Miloše Zemana vytáhla článek známého antisemického publicisty Adama B. Bartoše o tom, že v Hardegu, kde vyústala Teresa paní Švácenberková, Teresa Švácenberková, což je mimochodem hned zasude tam <laughs> má že, o tom. tak, že tam byly ty nacistické citáty. Jo, nic z toho samozřejmě nebyla pravda, nicméně. A ještě v den volby vyšel ten inzerát v Blesku, který jako upozornil, abyste nezapomněli, že tady jako se bude vracet třetina republiky, když zvolíte Karla Schwarzenberka. My jsme se ptali na to Karla Schwarzenberka nedávno přirozově, jestli na to neměl být připraven. A on říkal, že jako, jak vlastně, jako, jak se tomu dá bránit. A v tomhle typu volby, v tom typu volby, kdy potřebuješ prostě jenom o jeden hlas navíc v druhém kole než ten druhý, se to jako hodilo neuvěřitelně. Já jsem se ho na to ptal, proč to udělal. A on mi řekl, že, že, by mu ta výhra nestála za to, kdyby u toho musel hát. No ale takhle, je otázka, jestli teda říct, že, že Eduard Beneš patří do hágu, nebo že by dneska skončil lágu, jestli to bylo to nejtaktičnější, pokud chceš být zvolen Taktický prezidentem. Taktický to určitě není, no. ale někdy pravda není taktická. Já vím, ale nemusíš jí celá říct hnedka při té debatě v televizi. Já bych to býval taky neudělal a měl jsem mu to za zlý. Jenom to chápu. No, eh, každopádně ty volby dopadly, jak dopadly. Zajímavé je, že v dalších volbách, těch 2018, už nebyli sudeční Němci, ale byli to uprchlíci, že jo. Protože mezi tím přišla uprchlická vlna, takže v druhé, ta, ten druhý soupeř eh, Karla Schwarzenberga, Jiří Dehoš, nemusel čelit otázkám na, svou, na, své, na své popojení ze sudety, ale to, jestli chce opravdu hájit, hájit tu prchlíky. Jako v zásadě to je ten stejný jako model. A když ještě mluvíme o té volbě 2013, tak tam to opravdu vypadalo nepěkně i z hlediska jako našich vztahů k Německu. Že? Měsíc poté, necelý měsíc poté, byl tak nějak, prostě bylo to, v, bylo to každopádně 21. února roku 2013, odjel Petr Nečas do Bavorska a pronesl projev, za který mu gratuloval osobně Karla Schwarzenberg, ve kterým jako velmi vstřícný, jeden z nejvstřícnějších projevů, který kdy pronesl český politik na německé půdě na toto téma. Jo, to byl jako opravdu projev smíření empatie, která ovšem, jako nemůžu si pomoct, ale nám to posloužit, že tak jako Zahlazujeme trochu to, co jsme si předtím v té kampani do veřejného prostoru naházeli. Ale mě to, že to to tenkrát překvapilo, čas. protože bych nikdy nevěřil tomu, že si Petr Něž něco takového myslí. A otázka je, jestli si to vůbec myslel, ale každopádně ale by to, to říct politickou. Ano, ano, řekl to. A k tomu je dlužno dodat, že něco máme pořád ještě, nějaký dluh máme pořád. Myslím, že žádná z politických reprezentací za 30 let existence České republiky se vlastně dostatečně těm sudetům jako, jako kraj. Jako místu nevěnovali. My máme jednu silnici do Liberce, jednu silnici do ústí nad Labem. Dálnici. Takou, po které se dá tam docela Slušný. dobře dostat. Ty vzdálenosti v Čechách jsou až na hranice v podstatě takový, jako je v Americe jet na nákupa zpátky, ale my se tam téměř nedostaneme, protože je to příliš daleko. Ta krajina je stále ještě překvapivě podfinancovaná, zanedbaná, jako kdybychom buď měli částečně. Podvědomí, pocit viny, což si myslí Karel Schwarzenberg, a nebo jako kdybychom to nepovažovali za důležitý území. Ale je to třetina republiky. Vlastně jsem do dneška nepochopil, proč jsme se tomu nikdy pořádně nevěnovali a proč se politici v rámci rozpočtu a, a rozvoje země nevěnovali tomu, aby bylo v těch regionech více peněz na, na rozvoj, na to, aby se tam dalo něco vyrábět, aby tam byla více práce, a aby tam nebylo tolik vyloučených lokalit. Myslím, že to je. Zásadní věc na zamyšlení, já na to nemám recept, ale chtěl jsem na to upozornit, hmm. že mě to přijde zajímavý. Přičemž to není jenom ta, to, co se možná člověku na první době vybaví, když se řekne sudety, to znamená ty severní Čechy a tak, to je jako zcela speciální kapitola, kde já to trochu znám, protože tam rodina mé ženy má chatu, je, je Jižní Mojeva, takzvané chudé sudety. Jo? To je dodnes kraj, kde žijí skvělý lidé, hrozně milí, jo. Pokud nevolí volný blok, tam, tam je taky potkáš, ale je vidět, jako jak ten kraj je zapomenutý. To je pořád z, ještě zapomenutý kraj. Protože jsem slyšel znovu tu sudeckou notu v některých větách Tomě o Kamuri. Ano, a předtím ještě Miloše Zemana, který tím chtěl zdůvodnit, proč nejmenuje, proč by nechtěl jmenovat Jana Lipavského ministrem zahraničí, protože Jan Lipavský řekl, že by se sudě to německé dny mohly odehrát jednou v České republice. A Miloš Zeman na první dobu jako věděl, že tohle je něco, co ty jeho. Tak bych chtěl připomenout, že, že, ta německá strana se už dávno sklidnila. A že ten předseda toho německého, toho, toho krajenského spolku, se do toho německého, Ben Posselt, je interesantní postava která už před mnoha lety vyhlásila, že sudeští Němci už nemají žádné majetkové nároky na, na, na České republice. On to, já jsem s ním o tom dělal v roce 2003, v Mnichově jsme byli a on tohdy to řekl o své hodině, že ona nebude žádné nároky vznášet a pak se to vlastně vzdal celý, celý, jak se hezky česky říká, landsmannschaft. Ano. Ta situace se sklidňuje taky proto pochopitelně, že ti pamětníci postupně umírají a ty emoce jsou o to slabší umírají i u nás, ale přesto tady u nás to pořád někdo živí, zatímco v Německu už to tak živé není. A měli bychom asi říct, možná na závěr toho povídání, protože už uteklo spoustu času, že otázka kolektivní viny by byla, měla být jednou provždy zcela zapovězená. Že je to nebezpečná věc, která zatěžuje dějiny všech národů takže nejdou už nikdy napravit ty chyby. A že teď vidíme rozítření emocí kolem ruské agrese směrem k Ukrajině. A musíme si připomenout, že to není agrese k Ukrajině, ale k bývalým hranicím vlivu Sovětského svazu. To zná, týká se to i nás. A kde kdo si vzpomíná a právem na tu ruskou přítomnost při jejich okupaci našich území a že slyšet ruštinu na ulicích může vyvolávat všelijaké emoce. Prosím, připomeňme si, že ne všichni rusové jsou Putinovi agenti abychom náhodou nepoplivali někoho, kdo třeba včera stál na Rudém náměstí v Moskvě s transparentem zcela zoufale, protože ví, že bude do vězení, na kterém je napsáno, aby Rusko nenapadalo Ukrajinu. Prosím, připomeňme si i těch osm statečných v roce 68, kteří to všichni odnesli, že jim to zničilo osud. Tak jak nejsou všichni Němci, sudečtí revanšisté, tak všichni Rusové nejsou Putinovi agenti. Je to tak? Člověk na to mimochodem možná přijde na zajímavé věci, když čte ruskou literaturu, jo, zná něco z šírovského umění a e, není to vždycky možná pro všechny jako jednoduchý se s tím smířit, ale bylo by to fajn, protože takhle se jenom zakládáme na další a další kampaně, ve kterých budeme, budeme poházeni bahnem. Sami budeme nešťastní. To asi no, všechno, ne? Tím bychom mohli skončit. Dobře. Takže vám moc děkujeme za pozornost. Doufám, že jsme vás neunudili k smrti. Mějte se moc hezky, budeme se těšit příště. Ano, můžete nám mimochodem, chtěl jsem vás poprosit, když se vám to líbí, nebo třeba to oceňujete, tak nás můžete i ohodnotit v aplikacích. Můžete nám psát na adresu podcast zavináč tu, tu čárku tam nepište, je to podcast. Dobře, a my se budeme těšit zase za 14 dní a doufám, že to téma, které jsme dneska tak důkladně probrali, aspoň do té doby, zůstane jaksi uzamčený. A já jsem Jan Dobrovský. A já jsem Jindřich Šídlo. Mějte se moc pěkně.